Tak ahoj, já vás vítám u druhého dílu Playzone pořadu. Já jsem Soptík a jak asi víte, tak dneska tady budu bohužel sám, respektive bez Maldýho, ale na pomoc jsem si přizval člena Playzone týmu Pingmastera, konkrétně redaktora Counter-Strike 1.6 sekce, takže já doufám, že to tady s námi, nebo že se tady s námi nebudete nudit a že pro vás uděláme zajímavý pořad. My se teďka pustíme upoutávku, kterou už jste viděli, která vám trošku nastíní, o čem to dneska bude, a pak se s tím obsahem seznámíme podrobněji, takže za chvilku zpátky ve studiu. Vedete Playzone pořád tentokrát pouze se mnou, Mahdi nám trošku onemocněl. Na pomoc mě ale přijde redaktor serveru Playzone.cz Pingmaster a společně si něco řekneme vůbec o fungování redakce a o redakční práci v herní komunitě. Pustíme si také několik videorozhovorů a ukážeme vám exkluzivní video, které jsme natočili s Maldým pro Nintendo. Mého 5. od 18 hodin Playzone pořad na Playzone. Takže tolik v krátkosti obrazem a teďka něco si povíme, jak se ten dnešní pořad bude vyvíjet. Jak jste slyšeli, jak už jsem říkal, hlavní téma host Pingmaster, redaktor Counter-Strike 1.6 sekce na webu Playzone.cz. Budeme si povídat jak o něm, tak i vůbec o práci redaktora, co to obnáší, jak je to náročný, co mu to přináší a tak dále. Těšit se můžete určitě i na soutěž, budeme hrát o Playzone tričko a o lístky do kina, zase prostřednictvím našeho Facebooku, takže soutěž vyhlásíme v první polovině pořadu. Představíme si krátce vlastně redakční část našeho webu, to, co vidíte za mnou, budeme si trošku hrát i s tou interakcí. A máme pro vás připraveno i zábavné video, které by mělo tento pořad trošku odlehčit. Škoda možná teda, že ten není malý, aby jsme ho společně komentovali, ale k tomu se třeba dostaneme zase v dalším pořadu. Že na to video si určitě nechte ujít, bude trošku, bude snad zábavný a budeme se cítit určitě hodně trapně s Maldým. A druhou polovinu pořadu, nebo respektive závěr, bychom rádi věnovali už nějaký volnější diskuzi, ještě nějaký dalšímu rozhovoru s Pingmasterem a hlavně odpovědím na vaše otázky, vyzvihnutí nějakých aktualit, které teďka na Playzone.cz probíhají a samozřejmě vyhlášení soutěže. Takže to je zhruba to, co nás dneska čeká. My si pustíme teďka první videovstup, to jsem vlastně nezmínil, že pořadem zase budou provázet vás nějaký videovstupy, který jsme natočili už zase na nějakým mezihronovým turnaji. My jsme se snažili dělat trošku načasově, to znamená, že by měly být ještě aktuální a měli byste z nich pochopit nebo si je vstáhnout nějaký události. A pak už společně s naším hostem, takže poprosím režii o další video. A takže já bych chtěl přivítat dalšího hosta u naší kamery, tak aby se s divákům představil, řekni, kdo jsi a pod jakým nickem v Counter-Strike světě předpokládám vystupuješ. Tak ahoj, já jsem Jakub Večeřa, v Counter-Strike podstupuju nick Jakub Stifák a hraju 3 roky. Přijel jsem se sem podívat na tým Esuba, je to můj oblíbený tým vlastně v této hře, s Necrorazers a vypadá to zatím celkem slibně, no. Se těším na finále. No, my teď budeme sledovat finále, ve kterém nastoupí tobou zmiňovaný Necrorazers proti Esubě. Takže tvoje dva favorité, teď mi řekni, komu budeš fandit. No, asi Esubě, no. A proč Esubě zrovna? Já to mám oblíbený hráče Oscara, no. Jako celkové sledu už díl, jsou lepší, si myslím, že vyhrou. A teď mi řekni, proč máš zrovna Oscara oblíbený hráče, čím ti imponuje? Tak podle mě je to nejlepší československý hráč, jak IMM, tak i tím Brainem. A myslím si, že týmy, ve kterých hraje, že je fakt taha. A teď mi řekni, určitě jsi sledoval Českou republiku, když hrála Nation Cup, a teď mi řekni,
Oskar tam byl hodně kritizovaný za to, že hrál moc aktivní hru. Teď mi řekni, ty jako jeho teda velký zastánce, co by si řekl na jeho obranu, nebo jestli se ti líbilo, jak hrál nebo nehrál? Tak mně se prakticky líbí, jak hraje. On říkal, že když už vytahuje, že to má svolený a někdy, když to vytahuje, tak se mu to fakt povede. No. Jako nemůže se to víc vždycky, ale někdy se to určitě povede. Tak, teď mi řekni třeba, když jsme zmínili, že hraješ Counter-Strike, hraješ aktivně za nějaký tým, nebo už jsi spíš takový ten spektrátor? Hraju aktivně za tým Fighter Squad, teďka jsme měli menší problémy v sestavě, ale jinak hraju, no, aktivně. Tak tam, pokud se nepletu, tak tam byla aféra cheatová a teď mi řekni, ty jako stojíš při svém hráči, nebo spíš myslíš, že ten kód měl? Já stojím při svém hráči, jak už tady bylo řečený, měl dojet na mezihrňák, měl dostat šanci ukázat, že ty cheaty nemá, ale jelikož nedojel, protože jsme se pohádali, tak nejel ani na mezihrňák, takže ten ban dostal. Já jsem tady do téhle aféry taky byl zainteresovaný, ale jako já osobně se zastávám spíš toho, že cheat měl, jo, a bohužel, ale je to tak. Já to chápu, no, jak ono to vypadalo hodně slibně, ale tak přece jenom už byl pětery mrtvý a nevím, no. Já bych přiblížil divákům, kteří o této aféře nic neví, tak se stalo to, že vlastně hráč z Fighter's Quilt měl podobný, určitě znáte všichni, aféru Pidík, kdy vlastně Crosshair zamířil po smrti zmíněného hráče vlastně na hlavu proti hráči, přímo na hlavu, a tomuhle tomu skriptu se říká knife hack, pokud se nepletu, já v tomhle tom cheaterském světě zas tak nechodím, ale ty jako, dobře, teď ty jsi se zasval svýho spoluhráče, ale zase na druhou stranu, kdyby se to stalo proti hráči, jak bys se zachoval? Já bych se zachoval určitě stejně, no. Já jsem nejenom nepochopil to, že on, když už je pět vteřin mrtvý, dívá se na jinýho hráče, tak už mu to skočí na hlavu. Bylo to zhledové a vůbec nevím, netuším. Dobře, tak teď nám řekni, co teda plánujete s vaším týmem. Teď určitě to neudělalo hezké světlo, tak jestli teď budete teda spíš plánovat vytvoření nového, nebo co se vůbec s vámi bude dít? Plánujeme nový tým, už ho prakticky skládáme a zatím uvidíme, jak to dopadne. No. Doufám, že to dopadne dobře a že to bude lepší než předtím. Takže se můžeme těšit na novou sestavu brzo na Playzone, jo? To určitě, no. Tak jo, tak super, já ti poděkuju za rozhovor a poděkuju, že jsi vůbec s náma vydržel tady. Jo, díky, díky. Tak, tohle to byl Stefánek. Tak my jsme se přesunuli ještě tady na naše pohovky ve studiu a vedle mě já přivítám už dnešního hosta, redaktora serveru Playzone.cz Pingmastera. Čau Pingu. Čau Soptíku. Tak my nejdřív, já bych se chtěl nejdřív bavit trošku obecně, aby vůbec jsme si řekli, co seš za týpka. Lidi poznali, jaký vůbec lidi stojí v pozadí. Jasný, takže jmenuji se Zdeněk, je mi 20 let a studuju tady v Praze Vysokou školu ekonomickou, teďka prvním rokem a za nějakých 14 dní mě čeká teda zkouškový, takže bych se měl asi učit. Ale místo toho jsem si teda udělal čas a přišel jsem tady do Playzone pořadu na tvoji žádost, nebo zaskočíme za Maldýho. A co studuješ? Studuju ekonomku, fakultu národohospodářskou a přímo obory ekonomie, takže to víceméně nějaká obecná ekonomie, ale pak tam jsou i nějaké specializace, takže to zatím k tomu se dostanu snad. Tak to zase tak k té redakční práci moc blízko nemá ekonom. Ale... No nemá, ale tak přece jenom nějaké takové myšlení třeba marketingové nebo takhle, že se dá i využít i třeba při té redakční práci, takže... K tomu se určitě dostaneme. Kde teďka bydlíš, díky škole, si v Praze nebo si doma? No tak většinou o víkendy bydlím v Mostě, odkud jsem se narodil, a přes týden jsem v Praze na koleji na Jižním Městě, konkrétně kolej Blanice, taková docela známá díky hospodě dole, takže tak nějak přejíždím každý týden, no. Teď třeba přes víkend jsem tady, protože musím, nebo musím... Protože se musíš učit a musíš protože se musím učit a chci na to mít klid, no. Jsi vlastně nepovolený host nebo povolený host? Jak to je? Ve vztahu k těm pravidlům. Ve vztahu k pravidlům jsem asi povolený host. A co tvůj osobní život? Žiješ sám nebo máš přítelkyni? No, zatím přítelkyni nemám, žiju normálně s rodičema, na koleji, že se spolubydlícíma, přičemž teda spolubydlící jsou docela v pohodě, takže to je dobrý, že mám na to docela kliku. K tomu osobnímu životu jinak se snažím nějak tak sportovat, no. Kromě toho sezení za počítačem, který mi bere dost času a... Co tě tak zajímá, co děláš? Jak ještě ten čas jinak využíváš a trávíš? Tak různě, no. Teďka mám dost učení, takže jakoby třeba když jsem tady v Praze, tak tady jednak neznám moc lidí. Takže kdyby třeba někdo chtěl někam vytáhnout, tak třeba může, ale...
Ale to nějak nevím, no, ale tak teď se dost učím, co se na vejšce, jinak říkám, no, nějaký sporty, teď jsem tam nedávno. Je hrozně populární říct, já sportuju, a pak, když si to člověk o tom začne mluvit a rekapituluje, tak zjistí, tak, jako, že půl roku skoro nikde nebyl. Teď jsem teda nebyl, protože před měsícem jsem byl na operaci a teď teda ještě doktoři teda zatím řekli, že bych neměl sportovat, tak uvidím, tam ve středu nějak půjdu, tak uvidím, co mi řeknou, no. Tak přesně takovýhle lidi Playzona potřebuje, lidi, kteří se nemůžou hejbat, nemají nemaj přítelkyně, nemůžou ten čas trávit jinak než u počítače, a to je přesně to, co potřebuje, takový lidi, kteří včas reagují na ICQ, všechno rychle napíšou a ničím jiným nežijou. To jsem přesně já, no. Pojďme, my jsme tady minule, myslím, s Málým, to byl něčí dotaz, jak jsme přišli na svý niky, tak možná bys měl ty něco zajímavého, proč Pink Master? Tak já jsem původně měl nick Kolonel Plechovka, což teda je úplně jako, to bylo, když jsem začínal na non-steamu a to tam byly ještě každý, místo každý samohlásky byla nějaká taková ta místo Ačka, čtyřka a podobně. No a pak, když jsem přešel na Steam, tak jsem si říkal, že by to chtěl nějaký lepší nick, takže jsem si řekl, takže jsem koukal na nějaký snad i HLTVčko a tam hrál hráč, který měl nick Fragmaster. A to jsem si říkal, tak to já moc nejsem, ale vzhledem k mý Wi-Fi doma a pingy okolo 200, tak jsem si říkal, to jsem spíš Pingmaster, tak jsem si to nějak dal v jednou při mixu a už to se mnou nějak zůstalo, teď už to mám docela dlouho. No. A jak vůbec jsi teda jakoby začínal? Nebudem se ještě bavit o té práci redaktora, ale vůbec jak jsi čichnul k té herní scéně? Co tě vůbec přivedlo? Jakou hrou jsi začínal, případně co hraješ? No, tak víceméně hrou po netu nebo multiplayerovou hrou jsem začínal právě Counter-Strikem. Ještě na 1.5, to jsme chodili s klukama ze základky ještě tenkrát snad, nebo nevím, jestli už z Gimplu, tak jsme chodili na jako do herny hrát. No a to mě kluci pak jako skončili, já jsem ještě pokračoval hrát, no začal jsem hrát pak už 1.6 a člověk od nějakého toho non-steamu jsem se pak dostal právě ke kámošům, se kterýma v podstatě hraju do teďka už strašně dlouho, už asi 5 let hraju se stejnýma lidma v klanu. A díky tomu jsme se právě, že jsme chtěli hrát nějaký soutěže, tak jsme se dostali na tenkrát ještě, myslím, nějakou, byla non-steam liga, pak to bylo UNCVAI a pak United Games, takže jsme se zaregistrovali a od tam teď jsem se dostal až tam, kde jsem teď. No. Dobře, a pak už určitě jenom kruček k té práci redaktora, takže to si řekneme za chvíli. My si teďka pustíme další videospot. Já bych ještě chtěl říct to, co vlastně nám minule, nebo to, co my se snažíme celým tím pořadem říct, že nejsme jenom Counter-Strike 1.6 pořad, tak teda samozřejmě největší asi základa našich diváků bude z téhle hry a i to největší zázemí admin týmu je z téhle hry, takže tak na zase je to shoda náhod. Na druhou stranu jste měl Baru, která je z Quakea. To je pravda. Takže to je jedna. A videa samozřejmě zase z mezihodnový turnaje. My si teďka pustíme video. Ano, teď mám ještě dobrou připomínku z redakce. My vyhlásíme soutěž, protože teď je správný čas. My se vás ptáme, ne, po soutěži si pustíme video. My se vás ptáme, kolik napsal Pingmaster na našem serveru, na serveru Playzone.cz článků. No to je vlastně de facto i na United Games ještě, protože ty weby se zmigrovaly, takže ty články zůstaly. To znamená, soutěžní otázka je, kolik napsal Pingmaster na serveru Playzone.cz článků. To číslo jde dohledat. Můžu poradit, neřeknu zatím kde. My se tam možná proklikáme v průběhu pořadu. Ještě zatím možná hledejte, rozmýšlejte, teďka až si pustíme další videospot, tak já vyhlásím tu soutěžní otázku na Facebooku a vy do komentářů pište číslo. Buď se někdo trefí, nebo vylosujeme, nebo respektive vybereme to číslo, které se tomu bude nejvíc blížit. Takže já poprosím režii o další videospot a vy sledujte náš Facebook, za chvilku se tam objeví tato soutěž. Teď vám tady vedu další oběť na rozhovor, ale půjdem za ním na světlo, aby se odkryla tak jeho světlejší duše. I když o počítačových hráčích a všeobecně celé komunitě se říká, že mají rádi tmu,
tak vám taky ukážeme pohled na hráče nebo na lidi, kteří se točí okolo scény, taky na světle. Takže se nám představ a řekni, co tady na mezinárodním turnaji děláš. Ahoj, jmenuji se Miroslav Duchovič, je mi 19 let, studuju grafiku a momentálně fotím pro Necrozers. Tak, tohle je tvoje první akce nebo už působíš na scéně déle? No, negativní záležitosti probírat nebudu, ale tak jo, neoficiálně 6 let, ale teď pravidelně, co se tomu věnuju, tak asi půl roku. A baví tě tohle práce? Chtěl bys se s tomu věnovat dál, nebo to děláš jen tak ze svého koníčka? Myslíš focení? Myslím focení a to ceníš takhle okolo té scény a dělat reportáže pro hráče, asi, že ho předpokládám určitě, tak pověz nám, jak to si to obnáší všechno a jestli tě to baví a pověz nám všechno, co můžeš. Tak momentálně jsem se dostal do deníku Karlovarskýho jako externí fotograf a reportér pro sport. Momentálně teď ještě adminuju a spolupracuju vlastně na projektu České SO, kde bych chtěl poděkovat Relativitmu a panu Kénikovi za projevenou důvěru. A je to super parta lidí. A to by bylo asi tak všechno. Takže vlastně to, že děláš vlastně pro scénu, tě naplňuje tím dělat dál, že prostě máš motivaci dělat, přinášet lidem fotky skvělý, fotit z akcí a ukazovat vlastně, jak to vypadá, přibližovat vlastně i lidem, kteří vlastně neúčastní takovýhle akcí a ukazovat jim, jak to všechno vypadá. Baví tě to a určitě se k tomu chceš věnovat i dál, že jo? Určitě. Jako chce to rozkvětý český scény, protože komunita je špatná, to ví všichni. Slabá, hráči si nadávají, urážejí se, potom hrajou zase spolu v týmu a je to asi. Ale zase samozřejmě teď ten rozkvět se zase objevuje a scéna se zase oživuje a dostaneme se, doufáme, tam, kde jsou i naši zahraniční partneři a naše zahraniční komunitní portály, kde vidět prostě, že ta scéna žije a můžeme to udělat určitě i v Čechách, viď? Já si myslím, že určitě. A co bys takhle řekl o celkový atmosféře dneska? Baví tě to tady? Jako určitě baví, kluci udělali radost, celkově s klukama, co jsem kecal s Esubou nebo tady různýma týmama, tak bez problémů, kluci. A mě tak napadá, ty jsi říkal, že fotíš i jako sportovní události, takže jak ses vůbec dostal také k focení? To ti jednou napadlo si vzít foťák a jít fotit, nebo? Ne, kde pak. Můj tatínek vlastně fotil 12 let profesionálně, pak se toho vzdal. No a čuchl jsem si k tomu, to je zhruba 3 roky zpátky, začal jsem si fotit přírodu a teď vlastně mám díky kamarádovi, nebudu jmenovat, z deníku, tak jsem se vlastně k tomuhle koníčku, nebo z koníčku až vlastně po výdělečnou činnost. Takže já bych ti poděkoval za rozhovor, byl jsi skvělej. Díky. Díky. Tak, tohle to byl fotograf z Necrozers, já si takhle s ním padám ruku. Tohle to byl fotograf z Necrozers, který nám podal úplně skvělej výčet vlastností, který má mezinárodní turnaj. Takže pokud jste ještě na žádnou nebyli, tak určitě tak udělejte. Už mě nesleduju. Ahojte, já jsem Mia. Já jsem Maja. Jsme Asus Ladies. A prostě sledujte Playzone TV. Takže to byl další video vstup. Já jsem k tomu chtěl říct ještě krátce, že my se snažíme vám přinést na obrazovky lidi, kteří nejsou tak obecně známí v té komunitě. Není to pořád ty profláklí tváře, který vydáte všude, ale i řeknu obyčejní lidi, kteří se taky starají o scénu. Takže takových rozhovorů bude víc a víc. Jenom potřebujeme dostatek eventů, aby jsme to měli kde natáčet. Tak, ale teď už pojďme zpátky tady k Pingovi a pojďme si říct něco vůbec, jak se tady dostal k té práci redaktora. Tak jak jsem se k tomu dostal, už jsem trošku naznačil, že to bylo přes to hraní, že jsem začal hrát a více mi, a protože pak, jak jsem chodil na United Games, tak to byl takový můj nejoblíbenější asi portál a ty novinky, tam jednu chvíli to tam přestalo být tak nějak aktuální, že jsem si říkal, že to je škoda, takový pěkný portál nebo takový pěkný web a že je škoda, aby teda jako to, když jsem, protože já, mě to třeba zajímalo ty některé věci, tak jsem si to chodil hledat na jiný servery a říkal jsem si, no a když já to mím jakoby přeložit, tak je, nebo najít si to a napsat tu novinku, jakože bych to zvládl. A zrovna shodou okolností se vypisoval tenkrát konkurs na redaktora, tak jsem to zkusil. Bylo nás docela dost zúčastněných a
pak byla za úkol napsat nějakou novinku zkušební, no a nakonec mě tenkrát ještě šéfredaktor Siráster mě vybral společně s Manem a tak jsem se k tomu vlastně dostal. Máš na to jako nějaký předpoklady, už si třeba někdy něco psal, nebo jak seš na tom s češtinou, prostě tohle v pohodě, nebo se s toho nějak bál? No víceméně to takhle psát pro nějaký, když to řeknu, nějaký obecenstvo, ne, nebo prostě čtenáři jako veřejně, to jsem nikdy neskoušel, ale třeba ve škole při češtině jsem měl vždycky jedničky ze slohu, prostě mě to chválil většinou náš češtinář, tak jsem si říkal, tak proč ne, proč to neskusit, no. A teď už s odstupem času, tady je možná dobrý říct, že jsi jeden z mála, který u toho vydržel dost dlouho. Je to pravda, že zrovna si myslím, že tady na té pozici se ty lidi dost mění, že je ta motivace jakoby nějaká často vyprchá. No. Protože to, co jsi říkal, že ano, říkám si, abych to zvládl, taky zkusím to, takových lidí je spousta, projde, dělají pak 14 zjistí, dní. Že to zvládnou a zjistí, ale že zvládnu to a co dál, jako, a už mě to nebaví třeba, nebo zvládnu i něco jiného a posunou se jinam, nebo. Ale co bys jim řekl, co to přináší tobě, co bys, jaký pozitiv bys na tom shledal, kromě toho jenom, že tě to prostě zabírá čas. No tak kromě toho, že mi to zabírá čas, tak taky si člověk procvičí tu češtinu, když píše něco, tak přece jenom ten psaný projev pak je třeba v budoucnu taky důležitý, když člověk bude někde žádat třeba o práci, tak bude si muset napsat nějaký životopis, takže to bude muset nějak umět formulovat. Taky angličtinu, protože často novinky čerpáme z angličtiny. Taky jsem poznal díky tomu spoustu nových lidí. Protože třeba, dalo by se to říct, že to prostě svým způsobem nějaký způsob seberealizace. Dá se to tak říct. Dostanu se tím i v podstatě do zákulisí právě Playzony. Vím o věcech, které se chystají, tak o tom vím o dost s předstihem než běžný uživatel. Můžu se podílet i vlastně na tom, jak se to bude vyvíjet, můžu na to vyjádřit svůj názor, což je taky dobrý, že člověk vidí nějak, že třeba když něco navrhne, tak se to, tak třeba ostatní řeknou, jo, je to dobrý a pak se to zavede a pak když člověk to vidí, jak to na tom webu funguje, tak si má z toho radost, že se na tom nějak podílel. No, říkám, ještě jsem se třeba proniknul jsem do takových jakoby vyšších kruhů třeba těch herních, že díky tomu, že jsem se znal, že často člověk pak píše nějakým těm lidem, co hrajou v těch lepších klanech, protože po nich něco třeba chce do novinky nebo takhle, tak pak oni třeba řeknou, pojď si s náma zahrát, tak si člověk zahraje i na vyšší úrovni, což je taková už jako vedlejší produkt, ale taky to třeba potěší. A to bylo docela zajímavé, jak jsi říkal vlastně do těch vyšších kruhů. Jak to jako bereš celý vlastně? Bereš to fakt jako vážně, nebo to prostě... Myslíš jako to psaní, nebo? Celkově, no, celkově vůbec jako by tu herní scénu, jak to jako vnímáš, jestli to fakt, jako si myslíš, že to je fakt seriózní, vážný, anebo prostě tak... je to, ve výsledku je to vlastně docela sranda, zábava celý. Tak samozřejmě, že to je sranda, zábava, protože všichni víceméně hrajem, že jo, ale když píšu ty novinky, tak se snažím, aby to bylo... Já si právě myslím, i to vytváření těch pozic vlastně kolem toho hraní. Že hraješ a bavíš se, to je jasný, ale vlastně nám se tady povedlo, ne samozřejmě jenom nám, ale ta celá herní scéna, hlavně kolem některých her, tak se nám povedlo vytvořit jakoby nějaký pozice a nějaký vlastně celkový zázemí. To znamená, že to není jenom už u toho hraní, je to prostě u té redakce, je to u nějakých reportování výsledků, nějakého třeba HLTV, pak je to tady u herní televize. Už vlastně kolem toho vytváříme takový jakoby klima a dojem vlastně jakoby sportu. A jednak taky člověk vidí, že to je fakt jako existující prostě firma, že to není jenom něco, co se děje někde v internetovém světě, ale že fakt jako člověk spoustu těch lidí zná jenom právě přes tu obrazovku a takhle člověk fakt zjistí, že ty lidi existují, že jo, a prostě vidí, jak to všechno funguje, že to není úplně sranda. No a jak jsi říkal s tím, že vytváříme nějaký pozice, tak právě s tím psaním snažím se psát seriózně jakoby ty newsky, tak aby tam nebyly nějaký takový ty drby a to pak můžu odkryt třeba v komentářích, když něco takovýho vím. A jinak jako se snažím psát právě seriózně, myslím si, že naše redakce Playzony celkově je na dost dobrý úrovni, ne možná nejlepší redakce v Česku a na Slovensku, takhle co se týče herních portálů, skoro bych se odvážil to říct. Nebuďme skromný, já si myslím, co se týká elektronických sportů, jako nějaký pak přesah na recenze her a tak dále, to samozřejmě to ne, to neděláme, ale co se týká elektronických sportů, tak určitě si myslím, že ano, my bychom tady klidně mohli jmenovat i tvýho kolegu z Counter-Strike na 6. Což je Manny a já s ním hraju i v klanu. Ty s ním hraješ v klanu. Takže fakt jsme jako kolegové, no to mi, právě třeba Manny je jeden z těch případů jako kamarádů, který mi to přineslo to
to hraní a psaní. Víceméně, než jsem začal psát, jsem ho neznal. A začali jsme psát, seznámili jsme se a teď spolu hrajeme i v klanu a jsme jako dobrý kamarádi, bych řekl. My samozřejmě zase redakce máme i pro další hry. Určitě se pokusím sem dostat někoho do studia z dalších her, ze Sousu, z Call of Duty 4, Trackmania, Starcraft 2 a tak dále. Ale teď tady máme tebe a tvůj kolega teda Manny. Do jaký pozice tě to staví vzhledem jakoby k těm právě hráčům, k těm manažerům klanu a tak dále, jak tě vnímají? Jak s tebou komunikujou, jak ty s nima komunikuješ? Tak přece jenom, když někomu napíšu a řeknu, hele, potřeba bych třeba vyjádření právě na Playzone, tak k tomu přistupuji jinak, než kdybych třeba psal za nějaký menší portál, aspoň to si teda myslím. Já jsem právě tím, že jsem za nic jiného nepsal, tak to nemůžu tak úplně říct, ale myslím si, že to tak je, že prostě napíšu, hele, já jsem jakoby redaktor na Playzone, píšu tam o vás newsku, mohl bys k tomu třeba říct něco, k tomu třeba k nadcházejícímu zápasu a oni řeknou, jo, jasně, jo. Pak pravda je, že jak jsem tenkrát byl, nebo tenkrát, furt jsem hráč, ale teď mě to při těch newskách mě to staví trošku do jiný pozice, protože často bych si taky rád zaflimoval na různý přestupy a takhle a člověk u toho musí trošku teďka už držet odstup, nemůže se do všeho tak úplně zapojit asi tak, jak bych chtěl, nebo... To jsem se chtěl dál zeptat, jak hodně musíš právě si hlídat a jak vlastně, jaký vliv tomu na tebe má ta tvoje pozice redaktora. Právě do jaký míry můžeš si rejpnout, do jaký míry můžeš otevřeně něco napsat, protože já nevím pak, jak dál fungují ty vztahy, jak ti to třeba zamezí přístup nějakým informacím a podobně. No právě na to já se snažím dávat pozor, že třeba když to jsou lidi, o kterých vím, že bych od nich mohl něco potřebovat, což je pravda, je to takový trošku jakoby povrchní, ale tak u těch si dávám pozor, abych jakoby nějak si je nerozhodil nebo něco, ale jinak asi spousta lidí ví, že teda na Playzone jako flamuju dost, mám tam 2600 komentářů nebo kolik, což je teda hrozný číslo. No, ale ty poslední dobou se snažím ovládat, protože přece jenom člověk se trošku posouvá i tím, jak dospívá, tak si mentálně trošku někam posune jinam. A už ho to tak netrápí, nějaký flamy, ale když mám na to náladu, tak se klidně do někoho opřu, nedělá mi to moc problém. Jak se dostáváš k těm informacím? Ty jsi naznačil, že samozřejmě komunikuješ s klany. Jak dál? Jak prostě získáváš vůbec podněty k té novince? Tak já píšu teda hlavně zahraniční scénu, což je, můžu říct, o trošku jednodušší, nebo je to jednodušší na to získávání informací určitě, protože stačí si najít nějaký velký portály, jako jsou, nevím, jestli můžu jmenovat. Určitě. Jako je HLTV.org nebo klanový portály typu SK Gaming nebo Fnatic. A tam víceméně všechny informace o jako důležitých věcech, co se dějou ve světě na scéně, jsou k nalezení, takže to stačí často jenom přeložit. Když je to z víc zdrojů, kde jsou nějaké zajímavosti, tak je to samozřejmě lepší. Si teda myslím aspoň. To nevím, to bych občas potřeboval nějaký feedback k těm novinkám, abych posoudil, jestli je lepší tam psát něco navíc. No a co se týče těch českých novinek, tak tam je to těžší, protože českých portálů a takových menších, co se týče právě těch velkých klanů, tam není problém to sehnat. Často ty hráči už mi píšou sami, protože se s nima znám. Takový problém není, ale pak jsou třeba docela kvalitní hráči, kteří složí nový tým a nějaký klan, který pořádně já neznám, nebo nemám prostě čas projíždět všechny klanové weby u nás. Takže tam to chce prostě, aby nám komunita psala sama. Ono se to často děje, že prostě někdo napíše, hele, mohl bys o nás napsat newsku, my máme takovýhle klan, hodí třeba odkaz na web. Takhle by to asi mělo fungovat, protože skutečně to nejde projíždět u nás, když řeknu, stovky klanových webů. Takže pokud třeba budete chtít nějakou novinku napsat, že jste složili nový tým a nehrajete úplně ten ladder jako já, tak vás tu novinku pravděpodobně napíšem, no. A jaký máš na to názor vůbec zveřejňování informací o jakoby až těch, když to v uvozovkách, druholigových klanech? No, já jsem ti říkal, už tady jsme se o tom trošku bavili, tak jsem říkal, že já úplně s tím nesouhlasím, jakoby myslím si, že by si to ten tým měl trošku zasloužit, aby se o něm psalo. Protože dneska to funguje tak, že to jsou hráči, který víceméně nikdo nikdy neviděl na lance, hrajou něco docela dobrýho na onlineu, ale to je, u nás je to takový hodně zvláštní, když někdo hraje dobře na onlineu a pak nejezdí na lanky. Takže já na to moc nejsem, právě proto říkám, že píšu spíš zahraniční scénu a tady lens to většinou přehazuju na Manyho, když mi píšou lidi, abych o nich napsal newsku, tak je pošlu za Manym a ten je teda ochotnější než já v tomhle, takže ten jim ty newsky rád vydává. Ale tak když nebudete úplně jo nějaký, tak vám to vydám taky.
Na tohle my jsme o tom určitě diskutovali v týmu. Já zase mám názor, že by jsme měli tlačit spíš tu domácí scénu a psát právě o těchto klanech, protože to jsou lidi, který znáte, s kterými se potkáváte, jsou to kamarádi a jsou to prostě lidi z komunity, který určitě můžou zajímat víc než... Když na to ještě teda navážu, tak právě třeba se bojím i toho, že často někdo napíše, napiš u nás novinku, hodí prostě odkaz, my to napíšem a pak ten samý člověk, prostě trvá nám to 20 minut, než to v tom editoru nějak dáme dohromady, a pak ten samý člověk napíše, stáhni to, ta sestava už neplatí, jo, protože jak víte, tak u nás je zhruba taková trvanlivost těch planů, že prostě tak, jak je novinka, tak už jsou hvězdy a už se pohádají o to a ten už jde pryč, protože je hvězda. To je pravda, že jak, vlastně, jaký dopad může mít to, že o tom klanu napíšem. Někdy čtu v komentářích, že si tam ponadávají, prostě hnedka vyflamujou se tam a... To je právě tím, prostě pět lidí, který nikdo neviděl na meziherňáku ani nebo na nějakém Landcraftu, tak složí klán, tam porazí klidně tu esubu a pokud nikdo neuvidí a přijde meziherňák a oni se před meziherňákem rozpadnou, než aby tam jeli, což je podezřelý, že? Dobře, ale určitě nikoho neodrazujeme, prostě jak když máte nějakou informaci o novém klanu, měníte sestavu, prostě něco, co by mohlo opravdu tu scénu zajímat, tak napište naší redakci a my určitě rádi. Teď se bojím, jestli jsem neodradil trošku o to, aby nám psali, to já určitě chci, aby psali, ale... Říkám, musíte taky trošku si šáhnout do svědomí, jestli si to zasloužíte, protože úplně o každém psát taky nemůžem. Jinak bychom měli úplně zaspamovanou titulní stranu a jinak bychom museli psát o těch změnách sestavy, kterých je u nás fakt strašně moc, protože ty týmy často nevydrží. No. Dobře, když ještě se vrátíme zase trošku jinám. Vyzvihl bys třeba nějakého jiného redaktora nebo práci někoho jiného, nemyslím teď třeba na Playzone, ale nějaký jiný web. Nemusíš se bát, můžeme klidně udělat reklamu. Podle čistě tvůj subjektivní názor. No, já abych pravdu řekl, já na ty ostatní weby, na ty český nebo na ty portálový, to zajdu třeba na ten Uncvaj nebo na Grunex, ale dejme, tam bych jako neřekl, že to je pro nás zatím moc konkurence. Oni se snaží, to určitě třeba Sneaky na Grunexu píše poměrně dobře a jako má to docela aktuální ty novinky, takže to je dobrý. Ale jinak bych řekl, že jako ta naše redakce tím, jak tam jsme do toho takový docela zapálený, tak nemáme moc jako v tom konkurenci, takže spíš bych chtěl vyzdvihnout Manyho, který píše stejně dlouho jako já a má v podstatě třikrát víc novinek. Stará se ještě o spoustu dalších věcí, na které se pak třeba ještě podíváme. Hmm. Takže to fakt jako klobouk dolů. No. A poslední otázka, aby jsme vás úplně neunudili, pustíme si nějaký další video za chvíli. Jak se díváš na plagiátorství? Určitě se setkal s tím, že něco napíšeš a objeví se to na nějakých klanových webech a podobně. Už s tím máš zkušenost, jaký na to máš názor, jak se proti tomu dá tak bojovat? Tak máš pravdu, že se mi to už stalo. A nejenom na malých webech, když to je nějaký úplně jo, mini web, na který nikdo nezajde, tak si říkám, jako naštve mě to, protože já v tom mám nějakou práci, prostě musel jsem si tím dát čas a pak to někdo skopíruje, tak to je jasný, že to člověka naštve, ale už se mi stalo, že jsem to viděl na webu jednoho z největších klanů u nás. V podstatě svoji novinku, tam bylo změněné jedno, dvě slova. A ty lidi prostě, nevím, jako že si nešáhnou do svědomí, že jim to není blbý. No. Napíšou ti takhle třeba, že ti napíše čau, můžu to skopírovat. Jo, to se mi stává, že samozřejmě to jako neberu jako nějaký plagiátorství, když mi někdo napíše. Třeba mám vyjádření, dejme tomu od Jackala, že hrajou nějaký zápas a klidně mi napíšou i z Esuby, aby mu nemuseli psát a to znova to samý, tak mi napíšou, můžu použít tvoje vyjádření, co tam máš to, tak samozřejmě, že mi to nevadí, jako mě o to nejde, když mi to ten člověk řekne, tak s tím problém nemám, ale právě když pak náhodně zabrousím někam a tam vidím svoji novinku, tak si říkám, jako to není zrovna ta nejlepší cesta, jak si budovat vlastní redakci. Dobře, já myslím, že zatím vyčerpávající. My se teďka podíváme na další video, který jsme natočili na jednom z mezihernových turnajů. V hlavní roli budou dívky. Mikrofon mě sebrala Maja a Mia. A podívejte se, koho vyspovídali. To je určitě sám. Ahojte, ja som Mia. Ja som Maja. Sme Asus Ladies. A proste sledujte Playzone TV. Je vais.
Takže tu máme asi najmladšiu hráčku medzi horňáka a chcem, aby sa nám tak trošku predstavila. Ahoj, tak já se jmenuji Nikola Rachová a pod nickem jsem Fazolka. Ako se cítíš na medzihrňáku? No, dobrý, jsem na první lance, takže bombuji. Je to tvoje prvá lanka? Ano, je. A zatím se zápasem všetko spokojné? Jo, dobrý, čekala jsem horší výsledky. A babi? Co? Babi jsou v pohodě? Jo, v pohodě. Hráte jste? Zvládajte. Potom. A Maja se chce něco ještě spýtať? Tak třeba v kolika ti jsi začínala hrát CSko? Začínala jsem v 11 letech a na Steamu hraju si 2 roky. A teď máš kolik? 14 let. A jak se cítíš mezi takovýma staršíma? No, já to nějak neřeším. Každé jedno začínal. A dneska jste podali docela slušné výkony na to, že jste tady spolu poprvé a v téhle sestavě. Jak to vnímáš vůbec? No, je to... Musíme se ještě sehrát a za měsíc podáme lepší výsledky. A jste tady dneska v mixu, nebo je to váš jako klanový? No, jsme tu v mixu, dá se říct. Díky. Se rozloučit. Ahoj. Co si o něm myslíš? Že to je noc týmák. Takže viděli jste, že na mezihrnový turnaj chodí noc tým hráči, takže zdravíme speakera. A já jsem se teďka už zase přesunul před naši interaktivní tabuli. Teďka budu mluvit chvilku sám, poprosím Mennyho, teda Pingmastera, pardon, aby se přihlásil na web a on mě bude trošku obsluhovat. Já bych ještě chtěl říct, že možná pro větší přehlednost by bylo dobré, abyste ty relevantní dotazy, opravdu, které mají hlavu a patu a chcete na ně znát odpověď, abyste psali na náš Facebook, normálně na vol, naší stránky, protože ten chat tam neuvěřitelně rychle koluje a bude se nám to asi špatně dohledávat, takže Facebook si myslím, že bude dobrá varianta. Jestli máte jakýkoliv dotaz, jak na Playzonu, jak na mě, tak samozřejmě na Pingmastera, napište to na zeď. A já jsem teďka chtěl, co jsem už naznačoval vlastně na začátku, jenom velmi stručně, doufám, že se mi to povede stručně, představit vlastně redakční část toho webu Playzone.cz. Jistě víte, že v tuhle chvíli, nebo v poslední, já nevím, to už 3 týdny, možná měsíc, prošel nějakou úpravou. My jsme dost razantně změnili vlastně zobrazení novinek na hlavní stránce. Ty práce vlastně na tom optimálním zobrazení stále pokračují dál. My hledáme prostě vlastně to, jakým způsobem tam pokrýt takový velký množství novinek, protože už se nám stává, že ráno někdo něco napíše a vlastně večer už to zmizí do archivu. Takže určitě budete moc se těšit nebo očekávat nějaké další změny. V podstatě ta hlavní změna, která proběhla, byla tím, že jsme dali pryč hlavní novinky, takový to překlikávání. Měli jsme pocit, že nejsou nijak čtený. Klidně nám napište teďka do komentáře vůbec, jak kvitujete tuhle tu změnu, jaký z toho máte pocit. My jsme napsali nějakou novinku, tam nějaký feedback byl. Většina lidí to vzala pozitivně, takže doufám, že to přetrvává. A že tohle rozložení je optimální, jenom teď musíme vyladit, aby jsme se tam vešli s tím počtem novinek, který potřebujeme. Takže na místo těch hlavních novinek přešly novinky komunity a vlastně vpravo jsme vytvořili nějakou sekci Nepřehledněte, kde vždycky chceme vyzdvihnout nějaký jakoby zásadnější věci. Teďka tam vidíte, to je aktuální novinka, o který se třeba pobavíme, tak nějaká Gigabyte Tour. To budou velmi zajímavý turné o velmi pěkný ceny, respektive základní desky od firmy Gigabyte. Já poprosím Pinga, aby mě rozkliknul detailovinky. To znamená, hlavní stránka asi jasný. Tady se ještě objevily vlastně poslední pořady, poslední videa z Playzone TV. Takže to je to, co se změnilo a říkám, další změny můžete očekávat. K detailu novinky asi není toho potřeba tolik říkat, to je prostě jasný obsah. Možná někdo nevyužívá, když poprosím scrollujete dolů, takže pod každým článkem jsou související články.
který párujeme podle nějakých klíčových slov. Určitě taky může být zajímavý, dohledáte si nějaké starší věci. To, co se možná moc nevyužívá a to, co budeme určitě se snažit víc tlačit a dojde taky k nějakým úpravám, tak je hodnocení článků. Tam by určitě jsme to chtěli s tím víc pracovat, napasovat na to třeba i nějaké soutěže a do budoucna možná i nějaký třeba odměňování adminů, teda redaktorů, protože samozřejmě máme zájem, aby byla třeba nějaká soutěživost na tom webu, aby ty lidi, ty redaktoři se předháněli, kdo napíše kvalitnější článek a líbo hodnocení a tak dále. Ale to je samozřejmě budoucnost. Takže možná, že to ani ne, když na to neklikáte, takže o tom ani nevíte, takže teď na to každý povinně klikne. A tady jsme teďka implementovali vlastně novou funkci Facebooku, už změnili vlastně ten pojem fanoušci na to like, to se mi líbí, takže kdy vlastně si můžete postnout nějaký článek přímo na svoji zeď, jakože se vám líbí. Takže to je to, co vlastně v obsahu té novinky. Pod tím komentáře, klasika, k těm asi není moc co říkat, možná nevíte, že tam máme nějaký fičurky jako omezení na počet smajlíků, protože občas se našli nějaký borci, který si mysleli, že 40 smajlíků je funny. Možná nevíte, že můžete svůj komentář, když ho napíšete, editovat jenom 10 minut, to je zase kvůli tomu, aby jsme neměnili úplně strukturu všech diskuzí. Takže to jsou nějaký fičurky, které možná si úplně neplně uvědomujete, možná, že jsme někomu řekli něco novýho. A teď bych poprosil zase nahoru. Já se posunu. Tohle bude malinká nápověda i na dnešní soutěž. Pod banerem vidíte vlastně, každý autor by měl mít, doufám, že má, Pink Master kouká, má vyplněný nějaký lehčí profil, nějaký krátký povídání o sobě. A vlastně tady, přesně tady, ne, nechat, tak to sladíme, tady, přesně tady se můžete prokliknout na další články autora, kde byste mohli teoreticky i najít odpověď na dnešní soutěžní otázku a to, kolik má Pink Master dosud napsaných článků na playzone.cz. Takže to je panel o autorovi. Možná, že ho taky nevnímáte, že je příliš schovaný. A další bloky, ty už jsou standardní a shodný s hlavní stránkou. Kalendář, zase poměrně nová funkce. Taky bych si velmi rád poslechl jakýkoliv feedback ze strany hráčů a komunity, jestli se vám tato funkce líbí. Myslím si, že dokáže upozornit na něco, co možná jste někde zapomněli a i podle toho si naplánovat nějaký věci. A pod kalendářem název coverage, dneska jsme tady diskutovali, jak to nazvat, jsou to asi prostě zápasy. A to je velmi zajímavá funkce, zase, kterou vlastně tvoří částečně admin tým, sázkaři a částečně redakce. Postupně si vlastně vytváříme na webu jakousi databázi všech týmů a hráčů a vy se tady dozvíte vlastně, kdo s kým hraje, v jaký soutěži, jaký má například soupisku hráčů, jaký výsledky měl v minulém kole té soutěže a tak dále, plus samozřejmě hnedka propojení na sázkový systém. Takže to si myslím takhle v krátkosti, to je to, co jsem chtěl, aby bylo řečeno. Já bych takhle chtěl vlastně projít postupně i další funkce webu. Ještě vlastně máme jednu, já poprosím zase nahoru, aby jsme se podívali na moje diskuze. Jenom abych to dořekl, třeba to si řekneme na konci pořadu, tématem příštího pořadu budou sázky a obecně a zase bych chtěl na webu ukázat prostě sázky, říct jenom v rychlosti tu logiku, ono by to mělo být srozumitelný, my samozřejmě se snažíme to všechno dělat tak, aby to bylo srozumitelné, ale možná, když jsou některé věci řečeny, tak si uvědomíte vlastně, jak je to celý koncipovaný, jak chceme, aby se ty lidi na webu pohybovali, jak na co se mají dívat, jak vůbec tu logiku tvoříme. To, co jsem chtěl ještě vyzvihnout, já to zkusím na to najet, tak je funkce moje diskuze. Možná hodně přehlížená, přitom třeba pro mě naprosto zásadní funkce, která vlastně sleduje vaše diskuze. To znamená, jak to funguje. Přijdete na článek, napíšete nějaký komentář a automaticky se vám
zařadí do vlastně do kategorie moje diskuze. Když vám tam někdo něco napíše, reaguje na komentář, prostě přibyde tam jakýkoliv další komentář, tak právě v té funkci se to potom dozvíte. To znamená, vy nemusíte čekovat nějaký starý novinky, jestli vám tam někdo odpověděl, ale prostě tohleto si rozkliknete, vidíte tam všechny články, v kterých jste zapojený, a v momentě, kdy si kliknete ten článek, tak vám to najede přímo i na komentář, kterým se skončili. Znamená, čtete vždycky to nový. Jo, takže myslím si hodně šikovný, bohužel trošku nedodělaný v několika směrech, to se pokusím napravit, protože tam jsou v tuhle chvíli, to sleduje pouze komentáře, tuším z novinek, z profilů, možná ze sázek, ze zápasů. Teď máme i komentáře v televizi, máme prostě spoustu dalších komentářů, takže to bych chtělo doladit, ale právě na ty vnořené diskuze je to asi výborný, jak si všimnete, prostě, že vám někdo tady k zápasu do galerie dal nějaký komentář, pokud vám teda nepřijde soukromá zpráva. Takže velmi zajímavá funkce a budu rád, když se bude využívat a nějaký zase společně budeme rozvíjet. Takže to v tuhle chvíli všechno. A teďka určitě na něco, na co všichni čekáte. Pustíme si video, který jsme natočili, ono to je v uvozovkách pro Nintendo. Ten materiál je už starý možná rok, rok a půl. My jsme ho zatím nikdy neodvysílali. Myslím si, že ani jeho část. A dotazy jsem říkal. A byly to vlastně nějaký blbnutí s konzolí Nintendo Wii, který jsme natáčeli tady ve studiu. A co se z toho sestříhalo, jak to všechno dopadlo, tak se podívejte sami. Myslím si, že to docela stojí za to. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, move it, move it, move it, move it. All girls all over the world, original King Julian for the case man. I love how all the girls move their body, and when you move your body, you're gonna move it nice and sweet and sassy, alright? Woman, you're cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on model. Woman, you're cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on model. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman. We'll be right back.
and that's all, folks. Tak, já bych možná utít ze záběru. Pingu, co si o to myslíš? Mně to přijde hodně vtipný. No, tak to jsem rád. Už jsem to teda pravda viděl dřív, ale myslím si, že tady to je jedno z těch nejpovedenějších videí tady zatím na PlayZone TV a myslím si, že budou přibývat další, ne? My máme možná některý, který jsme už vysílali kdysi, ale možná, že dobrých 80% lidí by to... A tak trošku se nedívím teda že nedorazil. Ne, my to třeba se k tomu ještě vrátíme v příštím díle. Já bych možná navázal právě to, my v příštím díle budeme, nebo celý příští díl se bude točit právě kolem sázení a sázek na playzone.cz a já vás můžu připravit na to, že my si to tady s Maldým pořádně rozdáme, ale co se týká právě nějakého hraní na konzoli Wii, zaboxujeme si, dáme si baseball, dáme si nějaké další soutěže a vy budete sázet na to, kdo z nás vyhraje. Takže na to se můžete těšit příště, to je jenom nějaká návaznost na to video a my třeba vyhrabeme nějaký další materiály, možná, že bychom mohli zreprizovat i to, co už jsme někdy vysílali, ale už je to dávno zapomenutý, protože takovýhle blbostí svíčky máme trošku víc. Tak, my si teďka jdeme, zahájíme nějakou jakousi živou diskuzi, vyhlásíme nejdřív soutěž. My jsme tady vybrali nějakýho sympaťáka. Řekni, Pingu, kolik novinek si napsal? Takže napsal jsem už je to docela dost, 236 newsek, nebo novinek, což už je docela hezký číslo. Jako, a mě to přece málo, teda můžu zabrat. Můžu jich zabrat, jo. Tak já zaberu. Každopádně uhodlo to, nebo našlo to dost lidí a my jsme vybrali Milana Stehuru, který to napsal mezi prvníma, takže si myslím, že se Milan, to slouží. Milan Mike Stehura. Není Stehura. Mezi prvníma, ono to je vidíš takhle. Aha. V pohodě. Tejno. Milan Mike Stehura. Milane, já tě poprosím napišně soukromou zprávu na webu na Nixoptik jméno adresu a vyhráváš Playzone tričko a dva volňásky do Palace Cinema. Takže můžeš mrknout na něco zajímavého. Nám tady už na zdi máme nějakých pár dotazů, takže pojďme na ně. Kdy budete losovat výherce ze soutěže, kde jsme měli nalinkovat jakýkoliv mezinárodní turnaj, tak to se podíváme, jestli jsme nezapomněli, vždycky to pod ty soutěže na Facebooku dáváme. Pingu, jakže dlouho hraješ CS? Tak CSko? V podstatě teďka v kuse hraju už nějakých přes 6 let. V chvíli to bylo asi rok a půl, nebo tak nějak to bylo na non Steamu. A teď od té doby už na Steamu. A předtím teda, když řeknu rok, předtím jsem měl pauzu, ale předtím jsem hrál 1.5, co jsme chodili právě s klukama do herny. A zahraješ si něco jiného? Já hraju online ani ne, protože doma na to nemám připojení a na koleji zase na to nemám stroj, protože na koleji jsem na notebooku, ale jinak hraju singleplayerovky, jako je třeba Assassin's Creed poslední době 2 a podobný, takový spíš akčnější hry. Tak, Tomáš Ježek se ptá, jestli neplánujeme udělat nábor na adminy, konkrétně Chi Huntry. Víš o tom něco, že bychom ve fóru teďka něco já řešili? Já si myslím, že teď to není aktuální, protože bych to řekl. No, máme konkurs plný byl, stav. Plný stav a hlavně konkurs byl relativně nedávno, je to, že řeknu 2 měsíce zpátky, co jsme nabírali nový Chi Huntry a adminy, tak jsem měl chudák přihlásit dřív o trošku. Tak, Peťánek Láska Gavel se ptá, proč se nic nevyslo Spring, jsme to slíbili. To je trošku můj hrobeček, já se přiznám, že jsem ani nevěděl pak dále, jak to komunikovat. My jsme se na tom v podstatě dohodli s Jumpem kvůli nějakému vlastně setupu, jak se to tam vlastně nakonec vyvrbilo, jak to tam bylo. Takže jsme se dohodli, že tam nebudeme a uvidíme prostě jak dál, zase bude Landcraft Summer, já teda vím už teďka, že budu určitě na dovolený, že se budu vracet, ale trošku úprava zvuku, pardon, prý mě to šumí, je to dobrý, můžeme to otestovat, je to lepší. Máme tady nějaký duchy ve vysílání, zkusíme teď, je to snad lepší. Takže Landcraft Summer je otevřený a určitě tyhle živý přenosy nás zajímají. Je to prostě vždycky jenom osladění mýho času a vlastně lidí dalších, kteří jsou ve studiu na místě, kteří mě s tím pomáhají.
Takže teď samozřejmě mrzí mě to, ale nebyla správná doba. Michal Trubka, Tyč, Haman, téma hlavní novinky jsou fuč, co ti myslí? To nevím. To možná poukazuje na tu změnu, kterou jsme udělali, tu jsme vysvětlovali, mysleli jsme si, že ty hlavní novinky nejsou tak čtený. Ahoj, chtěl bych se zeptat, proč nebude teď v květnu meziherný turnaj v Counter-Strike Source? Ptá se Miroslav Štěpánek. Tak já myslím, že to tam bylo na webu zmíněný v novince, co psal Michael. Je to kvůli tomu, že komunita momentálně nemá o Counter-Strike Source meziher nějaký takový zájem, takže chce možná Michael trošku, aby hráči byli hladovější a po dvouměsíčním půstu, že jich přijede víc. Takže v červnu už zase další meziherňák bude, co vím. Víc k tomu nemám. Je to tak, přesně tak. Davidek Lukeš se ptá, chtěl bych říct, že si všichni pořád jen stěžují na hitboxy a td., ale kdo vám dá 20 CVTG serveru free? Asi nikdo, že. Ale chtěl bych se zeptat, jestli zlepšíte funkčnost HLTV, protože to je hrůza, když se stále připojuje. Tak já teda už aktivně nehraju, tyhle ty informace samozřejmě sleduju. Tak to když tak, ať nám pak tady Davidek napíše, protože já třeba hraju furt a na PlayZone serverech hraju často a nepřijde mi teda za prvý, že tam jsou špatný hitboxy, mi nepřijde vůbec. Možná je to tím, že nevířím tak přesně, jak třeba nikde jiný, ale to, myslím si, že to by nemělo být zase takový problém a s tím HLTV to teda nevím, no. S tím jsem se ani nesetkal, že by prostě HLTV většinou, jak se napojí první hráč, tak zhruba po půl minutě se napojí HLTV, který začne nahrávat a neviděl jsem s tím žádný problém, takže to když tak nám napiš. To je nějaký blbej mýtus kolem těch PlayZone serverů, že tam jsou rozhozený hitboxy, my jsme se přitom tady kolikrát už shodli s nějakýma hlaverama, že to tak vůbec není, že se na těch serverů hraje dobře, jsou takový pocity. Já jsem taky aktivně hrával, ne nějak dobře, ale takový ty řeči, jakože tady na tom serveru to nepadá, tady na tom mě vždycky přišli úplně scestný, ale to je jenom můj názor. Já bych řekl, že to je tím, že třeba hráči to mají v hlavě a pak jim to vážně nepadá. Je to možný. Protože prostě řeknou, no tady. Tady zajímavá otázka od Lukáše Daňka. Pingu, dostáváš ty články nějaký prachy? Tak dostávám. Už teď jsem začal dostávat, nebo teď, není to tak nedávno. No. Můžeme říct, že někteří redaktoři jsou odměňováni, ale je to opravdu v řádech 100 korun měsíčně. Není to tak, že bych z toho jako, že bych nemusel, že bych sem si dal nohy na stůl a napsal bych si novinku, že bych a teď nemusím 10 dní nic dělat nebo 14 dní a mám vyděláno. To je škoda, že jo? Ale třeba, je to škoda, ale třeba musel bych se asi víc snažit. No. Třeba se k tomu dopracujeme jednoho dne. Ještě dáme tak 2-3 minutky. Budete prodávat PlayZone trička podobně jako na UG? Možná ano. Něco takového připravuju, ale vůbec nebudu slibovat termíny. Je to v nějakém dlouhodobějším plánu. Co pokr na PlayZone? Jaký ty máš tak pokr? Co si o něm myslíš? No, já pokr hraju rád, ale radši si zahraju teda jakoby naživo s někým, protože mě to přijde, jinak toho člověka vidím. Tady můžu teda na tom internetu, jsem si zahrál taky občas, ale když se hraje jenom o ty playmany, jo, když budu mluvit, že nehrajete o peníze, hrajete jenom o body, tak spousta lidí prostě to hraje na náhodu, protože jim v podstatě o nic nejde a oni prostě navyšujou a dorovnávají, nemají nic a prostě dorovnají 2S a pak jim to nakonec přijde a to je tak akorát o nervy. Když se hraje o peníze na život, tak tohle nikdo neudělá, myslím si, že ta hra je lepší, ale mám dojem, že teďka se nějak pokr začal objevovat i u nás. Ano, ano. My ho nějakým způsobem začínáme podporovat, ten dotaz asi zněl spíš jakoby na co to, se týče PlayZone, jestli bychom měli nějak výrazně podporovat. Tak já nevím, že teďka jsme ve spolupráci s SL začali upozorňovat na pokrový turné, který právě SL pořádá a tam si můžete zahrát docela vesele. Tak dáme 2 poslední otázky. Úplně z mimoherní, jaký tvoje oblíbený jídlo? Oblíbený jídlo? Víceméně nemám nějaký super oblíbený, ale tak nejlepší asi svíčková od babičky. A pak na koleji, tam se vrát za jakýkoliv teplý jídlo. Počkej, zní to. Víš? Tohle? Ukážeš nám kozlo. Yeah. Tak a já bych, a tohle možná, to je hodně častá otázka, co se stalo s videem z Vancraftu s tím Vox Populi. Bohužel je poškozený.
Nevíme proč, nedaří se nám upravit, takže bohužel je asi nenávratně ztraceno. Budeme muset udělat další Landcraft a další Vox Populi. Tak, my si teďka pustíme nějaký reklamní vstupy a pak poslední přihlášení do studia a rozloučíme se. Prepare to fight. V tom pořadu my se pokusíme představit vlastně jak profesionálním hráčům, tak hráčům, kteří začínají hru Quake Live a vlastně představit trošku tu komunitu. Ty Quakeři jsou hodně úplně jinde než zbytek komunity, takže se trošku pokusíme jakoby představit tu scénu, tím nováčkům usnadnit vstup do hry, řekněme prostě rozšířit to povědomí o téhle úžasné hře. No a hlavní devizou toho pořadu bude Baru. Jo, vem si to. Teď si to ne, když jsi to vybojila. Ten pravý pořad o hrách? Znáte to. Recenze na hry, pořádný fotky, kvalitní informace a přesto netradičně? Tak už nehledejte. Ze všech informací na webu a ze všech zákoutí herní scény vám každý týden přináší tým Indiana tou nejaktuálnější a hlavně nejzábavnější formou novinky o počítačových hrách přímo na váš monitor. Živě ze studia v hodinovém formátu. Staňte se součástí pořadu a chatujte. Jiný takový pořad nenajdete. Pořad od hráčů pro hráče Indian je zde každou středu od 17 hodin na nové Playzone TV. Indian. Pořad o hrách pro každého. Více informací na www.indian-tv.cz. Tak a my ještě jsme tady objevili něco, co jsme zapomněli. Jedno rychlý téma, možná trošku kontroverzní. Co ty a cheating? Já bych teda necheatoval, ale... Některý na to mají jiný názor. Ty jsi teďka, to byla možná jedna z otázek, na kterou jsem se chtěl zeptat vůbec, jaká byla třeba tvoje nejflamovanější novinka a ona možná teďka aktuálně probíhá. Ona právě teďka asi aktuálně probíhá, nevím teda, jestli je to úplně zatím nejkomentovanější novinka, protože už tam nějaký takovýhle byly, ale teď tam je teda hodně komentářů k novince s názvem Nehrajte s cheatery, kde jsme teda se rozhodli potrestat několik hráčů, který hráli s Fugasem, který dostal bana dubnový mezihrňáku za aimbot, takový docela vokatej. A my jsme se rozhodli teda, aby jsme stížili právě návrat takovým hráčům, který pro ně to není tak složitý, protože oni si koupí nový Steam, založí si nový účet a vrátí se, tak my naopak chceme, aby ty hráči od nich dávali ruce pryč, aby oni, když se vrátí, aby řekli, já už s tobou hrát nechci, protože mě to taky hrozí jakoby potrestání. To byl náš cíl a myslím si, že teď si na to spousta lidí dá pozor. Je pravda, že teda na poprvé to odneslo pár lidí dost tvrdě, no. Důležité je asi říct, že to není tvoje rozhodnutí, ty jsi se napsal novinku, ale je to rozhodnutí celého admin týmu. Napsal jsem novinku, ale byla o tom diskuze široká na admin fóru, kde se tohle nakonec odhlasovalo. Pokud teda někdo z těch dotyčných má třeba nějaký důkazy, že o tom opravdu nemohl vědět, tak ať nám to předloží a my to možná ještě nějak přezkoumáme, ale hráči tam... nebo ty dotyční flamujou v diskuzích, ale žádný nějaký důkaz, že o tom nemohli vědět, tak zatím nám taky nenabídli. Tak ať se víc snaží taky trošku. Dobře, tak to bylo poslední téma. Nám ten čas zase strašně uběhl. My jsme se zase přesvědčili o tom, že ta hodinka je málo, ale co se týká délky pořadu, tak je to až. Takže třeba se s Mingem tady uvidíme zase někdy později. Nějaký pátý sérii pořadu. A tak... máš poslední slovo, tak chceš se s někým rozloučit, někoho pozdravit, někomu zamávat. Tak já bych tě pozdravil aspoň kluky z klanu, což je teda Trnka, Feťa, Manny a Rob. A pak taky celý admin tým,
včele tam třeba zkazím, nebo... Oni ho nevidějí. To nevidějí, no, ale celý admin tým, který si myslím, že odvádí velmi dobrou práci a tráví na tom webu dost času a snaží se, aby to bylo co nejlepší, a většina jich jsou docela v pohodě kluci, takže je s nimi i sranda často. A pak nevím, no, pak nějaký další lidi, co je znám, co s nimi občas hrajou mixy, jako je, když řeknu Jackal, Retry, já nevím, Janče, která teďka pro nás začala psát. Jo. Začala psát holčičí scénu. To je dobrý. Takže, tady ty lidi, co mě znají aspoň. I ty, co mě neznají, ale tak to není tak srdečný. Teďka tě všichni poznali. Teď už mě všichni znají. Dobře, takže já ti děkuju samozřejmě za to, že jsi přišel. Já děkuju za pozvání. Že se to líbilo, že to bylo zajímavé, že jste se dozvěděli třeba něco nového. A my se budeme těšit, možná si troufnu říct, dokonce už za 2 týdny, musíme se ještě domluvit s Máldým. A jak jsem už naznačoval, příští díl by mohl být hodně zajímavý, protože budeme s Máldým soupeřit a rozbíjet si huby a pálkovat se a podobné věci. Takže zase u dalšího dílu pořadu, Playzone pořadu na Playzone TV. Mějte se, ahoj. Ahoj.